jsme zase my na Dřevaský. Nebo to jsme teď na Dřevaský. Také pičoviny. A jsme byli. Tam taky nahoře, aj vevnitř. Tam zde. Zde jsme byli. Mateš si našel hráčku. Máme buben. Máme buben. Jdeš na YouTube? Nevím. Nevím. A tady, odkudy dřevokombinát? To ne. Říká, usměv? Točí nás kamera. Ahoj. Jú, tam je nasrané. Nasranou, bo. Smrdí to až staré hovno. Myslím, že asi bude. Asi protože tam staré hovno bude. A vezmi, že taky staré hovno. Tak rady mě nenatáčel, tak říkám, že to chytřejší. Vždycky, když natáčí někdo. Jo, tak je Kerry, vole. Smrdí ti nohy. Smrdí ti koule. No a co, vole. Já nevím. Hlavně, že tobě nesmrdí, že? Jdem. Jak je to hluboké? Jo, jak to je pédo, teda. Hopkaš do piče. Nevím kolik metrů. A ani 60, 50 centimetrů. 60, 50, 40, vole. Tak 30. Tady ten bordel. To je vrbno. Pokrasa našeho města. Do piče. Ještě. Jdeš mi na vodu dopad do toho, vole. Děje. Nepozor, vole. Do prdele, vole, jestli to uvidí nějaká baba, nebo se podle hledově umíješ, vole. Jestli to uvidí nějaká holka, tyho filmu, to myslí něco. Jsme všichni čistí, jak svíňa. Všichni, jo? Všichni, no, úplně. Hoď to tam ještě, nemůžu. Já jen, vole, kolena, vole. Já si bylo mikinu trocu. Ta bílé gaky, no. Byly čisté. Bílý, no. Byly bílé, že? Třeba. Aby bílá, bílou bílá. A? Kurva, budem končit. To je nějaká piča běží. Slyšíme nějakého chlapa, zloučíme se. A já si teď vlastně do piče. Kurva.